Ježíšek na malá policajti, paní. Prosím. No, ty víš dobře, o čem mluvím. Já jsem dávno... Jak to, že jste bouchali na okno? Já jsem dávno spal doma. Já jsem vás tady viděla všechny u toho stromu. Co jsem měl a na sobě? A paní měla zavolat policajti. Co jsem měl na sobě? Cože? Co jsem měl na sobě, když jste mě viděla? No to, co máš teď? Ne. Ta tady byla... Tady ta tady je od dneška, nová. No. Nová. To nevadí, ale... Tady jste byli 4 kluci, 2 holky. Máte halucinace? My jsme nic neudělali. No, tak nemáte ťukat na okno, pes čeká jak blázen. Víš, že stará paní je nemocná. Jo. A ta je rozlobená. A to může nádraží, to všechno to může nádraží. Ta je teda rozlobená. Mě to nevadí, já jsem nestala. A co na nádraží? Jo. Fajsky. No, ale... To je tam dobrý chlapě. Říká, že to půjde říct svýmu tátovi. Tak asi ho zná. Mimo? Jo. Jo. Ale on Dalibor, my jsme včera s Daliborem u nás grilovali na zahradě s mamčou. On toho Dalibor nemůže. Říkaj můj jméno. Říkaj můj jméno. Slavíte Velikonoce? Čeže? Slavíte Velikonoce, my ne. Vy si slavíte Velikonoce, že my ne? Ne. Pravek, Víte, že škoda peněz, Spartanti chodí akorát, vy jste ty pomalosti, že jo? No. Škoda peněz, ty jo. My taky s mamkou neotevíráme. A po 12. můžete polejt. Pomazujte si to, že jsi kýbla. A přijde k vám dneska exekuce, abyste to věděla. Že k vám přijde exekuce dneska. Dneska k vám přijde exekuce. K nám jo, asi těžko. Fakt, já jsem viděl pána. Jo. Ty brejlí. On říkal prý, že už jde, co to vyplatí ten nájem. Ty blbneš, děláte srandičky a Jana opravdu říká, že zavolá policajti. No ale jak vás tady blíž uvidí, tak je máš tady. Ale to mě nevadí. Je to tátovi. Mě nevadí. Já ho teda neznám, já nevím. Já jsem policajt. Co? Já jsem policajt. On pracoval v Miami, jako... Honěnej. No. Honěnej. Ty prosím tě hodíš klukom. Víš,